Já bych na to asi odpověděla citátem, že nevěřím lidem, kteří nemají rádi psy, a věřím psům, když nemají rádi lidi. Přijde mi to jako úplně úžasný nápad. Mám sama doma 3 psy a jsou to moji miláčkové, mám je hrozně moc ráda a vlastně i pejskům, který ke mně nepatří, tak bych nějakým způsobem chtěla pomoct, aby se měli líp. Mně přijde celkově ten koncept úplně úžasný, kdy se ty pejsci vlastně neukazují jenom jako chudáci, ale ukazují se jako hrdinové, že v podstatě, když si ten člověk toho pejska osvojí, tak co všechno ten pejsek pro něj může udělat, jakým způsobem pro něj může být hrdina, a nejen pro něj, ale i vlastně pro ostatní. Já si myslím, že pro mě je Marty, to náš kane korzo, hrdinou jenom proto, že už ho mám a že je součástí naší rodiny, ale když bych se nad tím zamyslela víc, tak asi hrdina v tom smyslu, že daroval několikrát krev a vlastně tím zachránil ostatní pejsky, takže za to si ho taky nesmírně vážím. Myslete na ty, kteří se sami pomoct nemůžou.